Pro lehčí užitkové vozy jsou ideálním letním obutím pneumatiky Barum Vanis 2, které zajistí spolehlivé a bezpečné dojetí do cíle. Nejen pro řidiče dodávek je na prvním místě bezpečná jízda. Barum Vanis 2 má 3 široké obvodové drážky, které se starají o rychlý odvod vody z kontaktní plochy. Odpadá tedy strach z jízdy v dešti a nebezpečí aquaplaningu. Velké stabilní boky po obvodu pneumatiky a mimořádná pevnost pneumatiky zajišťuje krátkou brznou dráhu a velkou odolnost i při vysokém zatížení. Pokud jste řidič užitkového vozu a potřebujete mít jistotu, že dorazíte bezpečně do cíle, vyzkoušejte letní pneumatiky Barum Vanis 2.